Čauko mělko nazdar lidi, vítám vás opět u hry Rise of the Tomb Raider. Minule jsme s Larou skoro zastřeli Anu a je to potom jak se nějak zmizela, takže nevíme jestli že je nebo jestli už je mrtvá, no kež by byla mrtvá. To by bylo samozřejmě daleko lepší. Jo, ten musím počkat, až to prostě takhle otevřou krásně a pak začít pálit, co to jde. Jo, přesně takhle rozstřílet. A teď nějak za ním prostě. Ježiš. Sakra fix, já jsem chtěl zmenit 4, ne 3. No a to by to taky raz nešlo, že jsem to před chvílí trénovala. No ale verně mi to moc nejde. Takže jo, počkat, neotevřený. Tak rozstřílet, co to půjde a pak už by to mělo nějak říkám mít. Mělo. Co se teda před chvíli neukázalo? Sakra. Tak jinak. Skákej, vyskoč. Dělej. Já nevím, který ho dřív. I'm in fire. Co se stalo? To nějak nevychází. Já nevím, co se děje. Fakt jako nevím, když mi to celou dobu tak šlo. Ten co je fakt konec. To je konec, fakt. Já potřebuji nějak, aby mi pomohla ta báza, jako víte, co myslím. Co to bylo za nápad? Překvapko, já nemám zbraně. No tak pořádně. Mačkej. No tak, sípněte oba dva. Co je s takhle za tou mačetou debilní? Ne, to bude ta naše katana, to je pomsta za hitmana normálně. To je nejza hitmana. Za toho... No za Leilu je to pomsta, ale za ty všechny, co jsme tou katanou od toho. No, 30, tady 3, tam 0-0, jako vážně, děláte se stranu, já mám jenom 3 debilní tuty. A potřebuji náboje. Co teď? Pomoc. Jsem háji. Naprosto jsem háji. To je debilita, mám málo náboju, tak to asi nedám jako fakt. To nedám. A víte, co je ještě horší? Při pomýšlení na to, že když jsem to hrál, tak jsem se dostala dál a teď by měl být konec, to mě prostě nutí nepřestat. Vázička. Prej, on nestal do té viny s vážičkama, pak s vážičkama, jo, jak to neuměla. Tak moji moderní rodince, myslím, Glorie, teď se to steká. Just you and me, jen ty a já. To znamená, že je tam už jenom jeden, co? Zpátky! Are you still alive? Ne.
Hele, hele, další mizera, tak proč říkat Just You and Me? Proč to tam vůbec říkal? Jasně, už chápu, aby mě zmátnul. Dorežo, jasně, jasně. Si teda já vím, mohlo to být zase rychleji celé. Dali jsme to, ale to je zase, říkám, to hlavní. Tady ještě ten si dva. Teď mu nás čeká takový menší plavání a taky logická hádanka, takže si jako říkám na nějakou delší dobu odpočineme od toho pitomého střílení. Oh no, sulfur. This whole place could go up. Got to hurry. Taky go up, jde nahoru jako jde do kytek, že tuto místo jde do kytek, že musíme mizet, jako že to chtějí vypnout, jasně, že? Jako nevím, co si myslíš, že můžeme zmizet pod vodu. A teďko ještě musím plavat rychle, protože... Pomoc! Pomoc! Dělej! Go, go! Co se stalo? Ono to bouchlo. Kam mám plavat? Já nevím, kam mám plavat! To je hezký, to je fakt hezký. A myslím si, že to zvládáme. A zvládli jsme to přesně, jak říkám. Prej mrzně je po všem. Proč freeze? Proč mám mrznout? To bylo nějaké zmrazdžovat? Čili nás chtěl předtím vzpomenout. Tak to je moc nechápu, proč freeze? Že by freezer jako mrazák nebo co? Jo, skvělý, takže teď už se nemusíme bát, že budeme pod tou vodou prostě chcípla, protože máme takzvané dýchátko, takže už to půjde v pohodě, ale stejně budu to M-ko mačkat, abych prostě plavala rychle, abych se jakože nezdržovala moc, protože nás ještě zdrží to video dlouhý jako brno a prostě úplně hrozně. Tak aby to nezabralo zase toho času tolik, aby jsme prostě měli nějakou rezervu. Ježiši, ne, ne, prostě ne. Jo, proč tak ječíš? Teď je to jenom sakra. Nic to není, žádný střílení nebude. Jo, a když už tak to střílení bude, tak ta věc nebude schopná nás zastřelit, fakt nebude. A hele, bude to chtít bohnout jen si věci, pak tu sochu nakloníme a budeme moc prostě přeběhnout. Takže jo. Pět, jo, než tu ty dvakrát se a pak to ještě musíme udělat dvakrát. A po druhý, teda prostě než jsme to udělali po druhý a po druhý to má takový háček, že musíme zničit nějakou bariéru. Ježiš. To není dobrý. Počkat. To je dobrý, že jsou nějaký ty mrtví, že to krásně toho můžeme využít a nazbírat si nějaký náboj, protože pak, že jsme jich měli mizerně málo, protože bylo vidět, že jsme to museli hodně dodělávat před fakt těch. Jo, skvělý. Před těch, říkám, těch obyčejných, teda 30 tu těch a jenom dva šípy, to fakt jako říkám fakt na nějaký boj, to prostě nestačný. Jo, třeba tuhle kukuruskou si vezmeme, tuhle beranici a mizíme. On vlastně ještě ne. Takže počkat. Pět. Tady jich máme taky pět. A tady ještě ne, takže takhle. A avid learner. Asi, že se rychle učím, že mi asi to bude líp překládat, nebo nějak takhle to prostě. Nevím, prostě klikám jenom, aby všude byl stejný počet zaškrtnutých, takže vlastně ani nějak nevím. Jakou zkušenost, prostě, nebo vlastnost, ale tohle se nechci si myslit, prostě, co jsem si vybrala. Tak, bicko džasky. Ty, ona je ta půl hodina hrozně málo. My máme zase už jeden pryč. Co se ještě ke všemu bavil. Tak to abych rychle nějak... Ne, tohle se nepotřebuju, tohle se ne, to jsem se překlikla.
Zase musím změnit ten look. Zase to musím změnit na to, abych vystřelovala a říkám, protože já bych si to prostě jinak neotevřela. To takhle nějakou dobu necháme a pak si to změníme, ale až v pravou chvíli, takže zatím ještě ne. Já nemám šípy normálně. Copa o to, hlavně, že máme provazu, copa jde. Jo, rozstřílíme si to krásně. Jasně, teď se nám to pěkně uvolnilo. Teď to zase musíme posunout nějak ty soše. Takže musíme rychle běžet semhle. Počkat si, až nám to sem přijede. Takhle krásně to zachytit, aby nám to prostě nešlo tam k tomu vohni. Počkat, až to dojede sem k tomu splavu. A pak to krásně přefiknout. Jo, náboje, náboje. Jeli. Zase jo, jeden od zkušenosti, to se hodí. Zase musím počkat, až to k tomu dojede, nemůžu střelat brzo, protože pak bychom to celou akci museli opakovat. Jo, skvělý, skvělý. Už nám to krásně padá, tak ještě zbývá poslední zátarsa. A pak už to prostě úplně v pohodě krásně spadá. Teď jsem tu před chvíli řekl, že ještě jeden... Musíme to jednou podpálit, to nemusíš říkat ty. Já tak blbá nejsem, abys mi jakože všechno musela říkat. Ty jo, fakt říkám, nejlepší odpočinek od boje jsou ten ty logický hádanky. Sakra boheň! Ty jo, zase krv, celá obrazovka pomálu. A váha. No tak to nebude. I když to bude sakra hezčí oproti tomu, co nás čeká potom. Běh smrti. A to myslím doslova. Zase odstřelování. Poběžíme po něčem, co je fakt totálně vratký a zrovna dvakrát bezpečný. To není. Sakra, právě teď jsem si to podělala. No, tak to je fakt hezký. Tak to budu muset nějak otočit zpátky. Já to chtěla převázet k tomu barelu. A do prčic. No tak to nevím. Nějak zkusím, když tak pak. Pak si to hodím na checkpoint. A ne, já si to radši dám na ten checkpoint už teď, jako, abych to neměla zase z matky. Vole by to možná trvalo nakonec díl, lepší, když už jsem to udělala teďko a ne potom. No, krásně, by nás to hodit ani nemohl. Ježiš! Ne, nevystřílet si to, hlavně si to nevystřílet. Tak jako čím bych to odpálil, jako nevím. No teda něčím bych, něco by se našlo, ale musela bych si zase předělávat tu pitu na silně a tím se teďko nechci zdržovat. Jo, ano, ano. Krásně to takhle spojíme. Ačkem to pušnem dolů. No tak dělej. No. Dobrý, dobrý, dobrý. Teď si to takhle přitáhneme, aby prostě to bylo čelem k nám, takzvaně ta packa. Jo, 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 krásně, krásně. A teď už stačí na tu packu, která je čelem k nám, dát ještě jeden ten sem. Barel. A tím pádem se to udělá tak, že nám to ten první barel přehodí na druhou stranu a už to bude v cajku. Říkám, ještě, že to hraju dopředu a ještě, že koukám na ty videa, protože říkám, kdybych to dopředu nehrála ani si ten boj nenatrénovala, tak bych to dala asi až teďko. A tady bych normálně šuměla, tady bych jako nevěděla, co dělat, jo. To si neříkám, zase mě vidět, jak jsem tenkrát byla úplně zmatená, když jsem sem vlezla poprvé a vůbec jsem nevěděla, co, tak jsem na to šuměla, říkám si, jo. Jako já nechci končit, jako já fakt se chci posunout dál, já nechci vidět žádný konec, co pak jakože ještě ne, teda konec jako chci vidět, ale ne jako teďko, myslím, že chci vidět konec
v tu dobu, jako, myslím, konečně vidu, jako, až bude ten pravý konec a ne žádný předčasný konec. To já fakt říkám, nemám moc ráda ty předčasný konce. A já už jsem přišla na to, proč jsem nemohla dohrát ty Tomb Raider, co jsem zkoušela. A víte, v čem to bylo nakonec? Že to byl zastaralý typ hry a tím pádem prostě říkám, když tomu vleze člověk, který je zvyklý na tu ten typ hry, tak to prostě nemůže dohrát, protože na tom ten typ hry není stavěné a už to prostě ten typ hry prošel, že se dělá tu ten typ hry hratelnosti a ne tamten, takže prostě už je to člověk, co hraje normálně tu ty hry, nemůže být zvyklý. Takže jasně. Kdybych to hrál a byla na to zvyklá, tak jako jo, ale já právě říkám, na to nejsem zvyklá, hraju spíš tu ten typ hry, na které jsem zvyklá úplně v pohodě, ale na tom ten fakt vůbec ne, takže proto jsem to nedohrála, to je tak už vedlejší věc. Ten tak, kdyby zase nějaký šťouralové, proč si to nedohrála, teďko říká, že ti nakonec vadí, když nedohraješ hru. A stejně, podívejme se všichni pravdě do očí, stejně to nebylo bůh ví jaký, co? Toto je prostě daleko lepší. Takže teď jsem ve ohni. Tady je totiž daleko větší akce a ten adrenalin je tam jenom, jdete po nějaké blbej grafice, to je fakt totálně mizerná nuda prostě. Jak je to možné, když jsem to mačkala ještě? No to je možná tím, jak jsem tam tak dlouho stála, hrozně dlouho jsem si to připravovala. Teď se to bude zase nešli, tak blbý. Ono se to nešli toho 10 minut normálně před chvílí. A zase, že mi přibývají skill pointy, teda body zkušenosti, jestli náhodou někdo neví, zase opět. Jo, teď jsem si tam nabila přímo krásně úplně do středu, tak ten se bude hodit ten bod v tom táboře, až tam na nějaký narazím. Ježišmarja. Jo, krásně, krásně, skvělý, skvělý lešení přes něj, jo. Jo. Nemusíš to říkat dvakrát, protože vím, co řekneš, takže já to pak nemusíš říkat vlastně vůbec. Jo, to tam nemusí být třeba vůbec, co? To prostě to já říkám hrozně, že se prostě úplně, že jsem tak hrozně v klidu, vůbec nejčím úplně v psychu a já vím, že jiný by u toho ječel, jak blbej, prostě úplně hrůze, co? Vím konkrétně, kdo by u toho ječel, fakt to vím. Jo, už mi mimochodem došlo. Proč tam prostě od Defy nemůžu najít videa Rise of the Tomb Raider? No víte proč? Protože ona ještě říká, že nevím, jestli to dokončím, prej. A tím pádem, protože to nedokončila, tak to vymazala celý, ale mi to přijde jako prostě úplně hloupý, když už to tam je, tak proč to vymazávat, ne? Jacob. Počkat, Jacob. I made it. Jo, Jacob, dobrý, já jsem si říkal, že to je zase, to je ten v tom vězení. Jako já jsem taky to hodně nedokončila. A zase, když už to tam je, sice necelý, tak je furt dobrý, tam mít aspoň ten kousek, ne? Prostě mi to přijde nelogický, když už to tam jenom je, proč to dávat pryč? Jako, i kdybych to nedohrál, tak bych to stejně dávala pryč, protože jako, proč to teda potom dělat a dávat si s tím v podstatě takovou práci to hrát a nějak to obkecat, okomentovat a pak to jako po takovýhle takzvaný práci by se dalo říct, dát jako pryč, tak no, je, no to mi přijde fakt hloupý dávat to pryč, jako proč to dávat pryč, když se s tím člověk tak dře. Pak jako, říkám, člověk se s ním tak dřá, potom jako neznát pryč, dá pryč, to mi přijde úplně jako konina. Tak proč to teda potom vůbec začínala, když to nakonec nedodělá, ještě to vymazala. Co pak o to, že to nedodělá, to je mi úplně jenom, že to vymazala, to mi tak jako přijde konský, tak prostě. To už všichni nejsem jediná, kdo má ten názor. Říkám, ani nevím, jestli se dostala dál než zatím já, teďko jsem, ale možná člověče ani ne, nebo jo, já nevím, ale zase prostě je to hloupý, když už to tam jednou je, tak to tam se necháme jedno, že to, že ta hra není dohraná. No tak to je jedno, to je prostě taková moje teorie, co si myslím, jako, že celkem chytrá teorie, proč to mazat, když už to tam jednou je. No ale potom už nebudu kecat furt dokola, to je snad jasný. No ale proč se stěkáš, to tva od někde vylezu?
To fakt jako není zrovna fér. Takhle se nikam nedostanu. Počkat. No, to bylo ono, to jsem nechtěla samozřejmě. Já jsem jenom chtěla kliknout, aby mi to zmizlo, a místo toho jsem střelila. Ještě to musím předělat. Zase zpátky. A teď už to bude střelet krásně, normálně říkám. V boji by to pak nebylo dobrý, protože já vím jenom, jak střelet tutíma lukem. A těm velkým válcem a malou pistolí to fakt jako, že vůbec nevím, jak se s tím střílí. Hopato. Počkat, Jonah. To a kdo sakra? To bude nějaká pas určitě. Jo, bude to jak se sně, to bude určitě nějaká pas jako. Jonah, what are you doing here? Where are you? Po toho smíchu, to říkám, bude nějaká pas. A Jonah jako fakt vůbec někdo tu je. Sakra jako. Já vím, že to už je, já si vím, že jsem blbá, že to jsem to zapomněla. Já jsem to fakt necítím zapomněla, kdo je Jonah normálně, fakt. Tyjo, to smáte, to se mi fakt jako vůbec nelíbí. I'm on my way up to you now. Don't go anywhere. No, ty jsi na cestě. Prej nikam nechoď, neměla by si možná jít někam jinam, co už, já ti pak říkám, že je to past, jestli se zase někam dostaneš a pak jako zase vězení a co potom, no tak jako já už fakt nevím teda, co s tebou. Jednou vězen to tuleru, ale dvakrát to už je jako fakt moc, ne? Ty, ale ten les je úplně úžasně udělaný. A úplně jsem zapomněla na to, že jsem snižovala tu kvalitu grafiky, protože jinak to hrozně zpomaluje. Tak já na to úplně zapomněla. Ty už, abyste si to ani... No, na to ani vy nespomněli, kdybych to teďko náhodou nezmínila. Jenom jako, že se to nějak extra nezhoršilo, akorát, že běhá rychle, to je na tomto. Ona by se jinak hrozně sekala v tom boji, jak jsem už říkala jednou. Prostě by to nedělalo dobrotu. Jo, co jezdí? Ty, co s ní je? Ty, na tom neumíš se nevyskoušet, nebo já nevím, co? Co je blbě zase? No sláva, co ti to trvalo, skášeš tam furt a zachytíš se až na popátý, nebo na pokolikátý. Ty, to ta hudba mi fakt připomíná malýho faraona. Že to zní spíš jako na nějakou Saharu, než do lesa. Že jo, co? Takový to egyptský kroucení jak hadí, ne? Přece. Ty, já jsem blbá, už mi to došlo k Dajonách. Přece ten Černoch, ne? Přece, kdo jiný taky. Vypadáš hrozně. Hrozně, ale šťastně. Já bych neřekl, že vypadáš tak hrozně. Jasně, to víme, všichni měli pravdu, tvoj otec, já taky no. Ona myslím jako já, ne jako já, jako já. Jasně, byl by na tebe hrdej tečka. Jasně, Sofie mi řekla, co se pro lidi dokázala, asi ne dostatečně, protože všichni chcípli skoro, no tak všichni ne, ale všichni moc nebo. Observatoř. Že na nás čeká Jacob, jako co, tam máme něco zase dělat s tím atlasem. Jo, už máme atlas vlastně, zapomněla jsem. No hele, jako upřímně, ty řetězy jsou tam celkem na houby. A ještě ta otevřená střecha taky, tam určitě někdo vleze a pít ho zase, víte co? Třeba i znovu čapnu atlas a bude. Já to se přivám fakt normálně. Ty jsi to vážně našla? No co by ne, my najdeme všechno, co si jako myslím. A co je zase ten kicén? To zní jako kace německy, ale kočka německy to asi nebude. No říkám, tam si jedou prostě. To je ideální místo, jak by to mohli sjet. Řetězy úplně skvělý, jak tam můžou ty trenéťáci úplně sjet, úplně v pohodě. Jezdy. Jonah, try those chains. Got it. Jo, řetězy budou zrazný, on si nehybne. Bohužel jsem to neřekla dost včasná.
A jo, to je ta mapa města, co tam, kde jsi byl, nespíš. Takových možná 500 tisíc před naším letopočtem, že? Neuvěřitelné, co je na tom tak neuvěřitelné? They must have used this to plan the construction of the city. Jasně, to už jsem říkal, že to konstrukce a plán toho města, vlastně jakože mapa, no. Everything radiates out from this point. A to řekne, že je něco špatně, že? The center of the city under the lake. Jasně, centrum města po nějakým jezerem. Prej, něco není v pořádku, něco není v pořádku. No a vím, co není v pořádku, že tady... Aha, má to úplně než plný sraj, no všem. Ale podle mě není v pořádku něco jinýho, ne, že je to na špatné straně. Něco tady nehraje, je to moc velký děk, jestli jste si všimli. Kitesh isn't under the lake, it's under the glacier. The divine source must be there. Počkat, divine source, co? Nějaká božská cesta, jak jsem to na to koukala s českýma titulkama. No jo, já to mě stál. Já to prostě beru v angličtině tak, jak to je, no. Jasně, někde je nějaká katedrála, věště na druhé straně a nemáme jít do katedrály nebo do té věže. Počkat, ne, my jsme v té katedrále. Ne, z katedrály jsme vylezli, takže musíme do té věže. Jo, musíme do té věže. A asi tam je ten dvě zůr, no, pochopila jsem to. Jestli jo, tak jsem dobrá, ne? No, no jo, starý známý vrtulník. No už jsou tady. Víc jsem vám to hned říkala, že tam sjedou. Sice ne po tom řetězu, sice po provazech, ale víc jsem to říkala, proč tam taky byl přímo jiný. Hodilo by se to zazdít. Jo, jasně. A hlavně drž, prosím tebe, ten atlas, hlavně on nevyhoď z okna nebo něco. Dobrý, dobrý. Jo, Anna je naživu, mrcha je na ještě z vysílačky. On je takový sram, že sem sama nepřijde pro to, co? No tak Johna uměl si ukopnout do zadu nohama, no bezva. Johna, už si děláš srandu, to jsme se teda moc zvolili. Pryč, Johna, jak úplně, jak se s toho podělá. Ah, klid. Něco ti povím, jsi jenom počítačová postava, takže nemá důvod vůbec truchy. Jo, pro mě je počítačová postava a to pro všechny lidi v reálném světě. Ale pro mě je to všechno reál, tohle co, takže... To má blbý, jo. Ne, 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 jasně, riskoval soužil, no. A ty budeš riskovat ještě víc, protože já vím, co bude. A říkám ti, že by si tam pak neměla chodit, aby si nebyla zklamaná. A já říkám, nic prostě rozhodovat nebudu, co bude dál, samozřejmě, že ne, to já prostě nedělám. No a ty tady budeme čumět zase nějakou dobu, než se nám to načte. To je doba, ale to je jedno, ono by se to stejně nažilo tak nejdřív za 5 minut a 5 minut teda jako rozhodně máme. Takže nezarudíme se zase příště.